Odpolední program Česko-islandské konference byl nejdříve soustředěn na zahradu Hernichovy vily, kde probíhaly dílny. Jedna je zaměřená na hlínu, zpracování hlíny a použití hlíny hlavně na dřevěné konstrukce, ať už se to týká roubení a výmazy mezi trámy nebo hliněné mazanice přímo na vnějších stěnách. S touto technikou do Ústí nad Orlicí zavítal zástupce ředitele Národního ústavu lidové kultury Strážnice Martin Novotný. Já demonstruji část našeho výzkumu vlastně aplikovaného, který je zaměřený na rekonstrukci tradičních hliněných technologií a dneska tady předvádím takové nejznámější použití asi té hlíny. Jako stavební materiál mu posloužila směs hlíny, řezané slámy a vody. Je to dědictví, které se vytratilo z našeho venkova asi před 100 lety a jedná se o celkem dost manuálně namáhavou práci. Protože to propracování, které se tady viděli, a to vlastně prošlapává nohama, je dost fyzicky náročné. Ruku k dílu přidali i další účastníci této konference. Ti si pak také vyzkoušeli křesání mlacích kamenů, které je dominantou Radima Urbánka jako jediného znalce tohoto řemesla v republice. Mlecí kameny jsou dva, mají na sobě vytvořené drážky. Mezi drážkami, těm se říká remiše, se nachází ještě takzvaný tabulový křes, to je navrubovaná zdrsnělá plocha a díky tomu dochází jako na principu nůžek k mletí. Nápadu uspořádat toto setkání předcházel grant z norských fondů, který získalo Národní muzeum pivovarnictví. No a to mimo jiné vytvořilo velmi zajímavý projekt, dvě cesty do zahraničí. Jedna byla do Norska, zaměřená na historické pivovarnictví a sladovnictví, a druhá byla na Island. A ta byla zaměřená na interaktivní prvky v muzeích. Z Islandu konferenci svou návštěvou poctili dvě dámy, ředitelka islandského muzea Anita a její kolegyně specialistka vzdělávání a komunikace Eda. Anita účastníkům přiblížila, že mít loď na Islandu, vyrobit ji a opravit byla kdysi běžná záležitost. Ale dnes je to znalost, která se velmi rychle vytrácí, protože si už momentálně nevychováváme stavitele lodí. V našem muzeu se tedy snažíme udělat maximum pro zachování těchto pracovních metod a této části kulturního dědictví. A zdá se, že se to také daří, jelikož se jim tuto technologii povedlo zapsat do seznamu UNESCO. Eda přiblížila solení sledů do sudů, které bylo dominantou islandských žen. Každé léto děláme ukázky solení, kde máme skutečné lidi, kteří se převlékají za takzvané sleďové dívky a solí sledě. A tím bavíme turisty. Ale také zachováváme pracovní metody těchto sleďových dívek, které se dnes již nepoužívají. Dvoudenní konference byla zaměřena na etnologické experimenty. Což si můžeme představit podobně, jako jsou experimenty archeologické, to znamená ověřovat něco, co známe, předpokládáme teoreticky, ale dokud to nikdo neskusí, tak se nedá říct, jestli tenhle materiál tak funguje, tenhle nástroj, jestli se tak dá použít. Další den konference pokračovala exkurzi do nedaleké Litomyšle.